Nazdar pozemšení, tady PBV a vítám z dalšího videa, tentokrát u... Ano, vracíme se, nevím, myslím, že do roku 2012, možná 13. A máme tady Jelly Bean Challenge. Jo, tahle věc existovala pak dost let zpátky. A tohle... No a funguje to tak jednoduše, že tohle zahodíte na kameramana. A máte tady... To. Já po něm hodím něco jiného potom. Dobře. A máme tady různý... Co? Jako... Jahoda nebo chili, vodní melout nebo... Jalapeños. Citron. Chtěl bych ještě něco říct a nesmíme to vyplivnout. Nesmíme to vyplivnout. Musíme... To jsou pravidla. Musíme to spolknout. A prostě si tady roztočíme... A co padne? A co padne, tak musíme jeden ten bonbon. Chili. Ten bonbon. Vítek. Jako nejmáš, jo. A všichni si... ne. Cíl, kola nebo... Kola nebo... Bobek. Zázvor. Tak to nebo není, bobek. Tak to není zase tak hrozný. To je skořice, ne? Cinnamon, jo, skořice. Tak skořice, tam to si každý. Skořice bude každý. Ne každý, Vítek. Tak vem si jeden. Tak do kamery koukej. Do kamery koukej. Mm-hmm. Musíš koukat do kamery. Jako chutná to jako... Ah. Tak to znamená... Skořice? Hnusný jak něco. Tak to je jako skořice. Ne, nesmíš. Musíš to spolknout. A zapít. Zapít to rychle. Chili. Chili. Ne! Ty jo, pojď jalapeños. Jalapeños. Jalapeños, pojď. A nebo co? Vodní melon. Vodní melon. Aha. A tady to je co? Taky jo. Ale je jabko, jasně. Aha. Jabko nebo wasabi. Jo, tak buď to melon. Nebo... Teď já jsem měl to pití. Nebo jalapeños. Takže, na zdraví. A teď. Je to hnusný? Já myslím, že to je melon. A komu ti to hnusný nebylo, ale... To dá jalapeños, to by bylo... To už by teďka zval. Možná to má pomalý rozjezd. Jo. Ne, to už by musel pálit. To by musel už pálit. Tak může to no jasný, muselo by to už pálit. Sakra, na poslední vteřinu. Sakra. Oni, to bude nějaká aprilová edice, oni do toho dali jenom ten špatný. Hej, tak teď točím já, můžu? Tak dobrý, tak jdem. A kola nebo to ten hnus. To jsme sice měli. To už jsme měli, ale nemajde. Čup to tam. Jednou. Pojď kola. Kola. Je to dobrý? Tak zatím teda jediný dobrý. Příchuť kol. To hodná jako kola. Teď. Kola. Jalapeños nebo vodní melón. Tak to už tady taky bylo. Tam furt padá to sem. Tak neroztočíme to znova, aby jsme měli něco jiného. Tak to bude v dalším kole třeba. Ty Vogo, oni fakt vypadají úplně stejně. No, oni jsou stejní. Čupky, ale tady je malá, ale což ta malá je zrovna ta dobrá, víš? No tak si ji vem teda. Já si vem tu malinkou. Případně máš aspoň případně mám malý menší. Pálení. Tak. Tam bude nejvíc koncentrovaná. Jo, jasně, tam bude nejvíc. No jo, je to jalapeño, už to cítím. To bys necítil takhle brzo, já jsem to taky necítil tak brzo. No tak když si někdo vytočí to samý, co měl, tak točí znova, jo? Co? A chili nebo... Jahoda. To bude dobrý. Ale není chili. To bude hodně dobrý nebo hodně špatný. Víte, jo, tak záběr, kamera. Vítku, nekřiň, že to je na hodně. Jela! Kamerama nepomoc. Sakra kameramane. Já jsem měla práči pití, protože Vítkovi to tak vypadlo. A to víte. Skořice nebo kola, to není jako vůbec
Peti, jako vůbec nějakou, jako... To tady máme poprvé. To nevím, co je. Citron nebo zázvor. Citron nebo zázvor. Zázvor je takový štipkavý. Citron no. Mám rád. Zázvor úplně ne. Až to je Vojtě. Nechoď na stůl. Víťo, ty si sedni tam. Jo. Tak schválně, co ti padne. Tak co? Prosím, až ti padne zázvor. Já jsem se uhlusil. Dobrej. Tak je to kyselý nebo? A zase by to bylo dobrý, ne? Záběr smrt po jelly beans. Challenge jelly beans a jeden mrtvej. To je na začátek videa, jakože se z toho dusím prostě, jak je to dodal. A potom to je kvůli tomu, že mě zaskočil. Já nevím, co z toho to je reálně. Jako citron to nechutná ani náhodou. Jasně. Nebo nepolíží. Oh. To už bylo. To jsme měli my, no. Ale já ne. Ale ještě jsme neměli ten vodní melon, že jo? Nikdo vlastně. Jo, to jsem ani já neměl. Wasabi. Wasabi nikdo neměl. Já už jsem si k tomu čichl, já jsem mrtvej. Jsem zvědavý, že jo. Co to je? Vodní melon nebo wasabi? Já ne, jalapeno. Co? Jalapeno jsou ty papričky pálivé. Pálivé. Proč je tak blízko a že nikomu nevím. Tak, je to tak si sedni sem, tak jsi vidět. Je to melon. Já mám melon. Dostal. Ty jsi první, kdo dostal to dobrý. Later. No pálivé. To není sám. Ohohoho. Chili. Jablíčko nebo čili? Jak jablíčko? Ne, jahoda. Nenakláněj se na ten stůl. Tak. Přeju ti hodně štěstí. Zdraví. Hodně štěstí. Ale to zdraví, pokud ti padne čili, není úplně jistý. Tak co? No jo, čili. To nemá. Ty jo, ale teda to pálí jako svině. Fakt? Jako prase. Já nechci čili. Ještě máme jedno zatočení. Tak se bojím. Dechni. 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 To musí pálit do očí. Dechni. To pálí. Tím umírá a my hrajeme. Jo, čili. To jsi taky měl, ale nebudu. Je to na jiný. Je to jablko. Ne, je to na stejný. A teď vidíte, jak prostě... Počkej. Jestli tohle to si zvládl, asi nemohl mít čili. Ty vole. Dej mi Vítku. Je to ono. Vítek má taky to čili. No do prdele. Nechci dostat čili. To byl blbej nápad, tohle točit. A točíme to ve dvě jsme tam spolu, jo. No a mi tečou slzy. Reálně to je fakt hodně, hodně pálivý. Já hraju dál, ale. Tak hraj, pojď. Já jsem tam podnečí. To jsi už měl, ale. To jsi... Ne. Já už si nějakou jinou. Já jsem to neměl. Jo, měl vlastně. Měl, no. Mlíko. Čárka. Je tam čárka. Ne, tady je to. Počkat. Tady. Ne. Kurva. Tady všichni bude trpět z toho chili. No jako, hele chlapci, tohle to je na mlíko už. Dojdu. To nebylo chili, co? Ne, našel jsem mlíko, našel jsem na mlíko. Jo, mlíko, pojďte, mlíko. Já si dám tohle. Já si dám teda další. Jo, Víťo, to pomáhá. Moc to pomáhá, Vítku. Chceš mlíko? Tak já si dám teda taky ten chili. Jo. Je to chili? Dej si mlíko, jediný, co pomáhá, je mlíko. Mlíko, ne.
Dávajte lajky a odběr a zvoneček! Promiň, že zabije! Tak jsi spláchnul do krku. No, teď to bude pálit i v břiše. Já to doma, já cítím i v břiše. Můžu točit?